Bych se předem chtěla omluvit za takové naspídované tempo své přednášky, protože jsem do ní chtěla dát příliš mnoho informací a teď už je mi předem jasné, že do 20 minut je dostat všechny bude poměrně obtížné, takže rovnou začnu. Chtěla bych vám vlastně vyprávět příběh. Příběh z času, kdy lidstvo dosáhlo tak vysoké technologické úrovně, že vytvořilo umělý život a umělou inteligenci. Umělou inteligenci jako jakési zrcadlo své vlastní mysli, která se začala tak rychle učit a tak rychle vyvíjet, že vznikly dvě základní otázky. První, jestli je tahle inteligence skutečně pořád jenom simulací, jestli je nápodobou, jestli je pouze sofistikovanou loutkou, anebo ta druhá, pokud ne, jestli není na místě začít se jí bát. Tak tady jsme trošku, musíme na začátek. Zde. Tak. Umělé bytosti jsou součástí lidské imaginace od nepaměti. Mohli bychom se vrátit klidně antice, ale uděláme pouze jednu přestávku, a to v roce 1818, kdy 18-letá Mary Shelley se zúčastnila vlastně takové soutěže o to, kdo napíše nejstrašidelnější příběh. Dalšími účastníky té soutěže byl její pozdější manžel Percy Bysshe Shelley a nejslavnější básník své doby Lord Byron, takže to bylo jako poměrně prestižní záležitost. A zajímavé je, že pouze její příběh se nějakým způsobem dochoval v nějaké, řekněme, paměti lidstva. Je to slavný Frankenstein a Frankensteinovo monstrum, který je možná ještě známější z filmové adaptace roku 1931. Každopádně jde o takové archetypální monstrum, které se podobá člověku, ale nepodobá se mu úplně, nebo není úplně člověkem. To znamená, on nějakým způsobem touží potom, aby se stal plně člověkem, aby vlastně získal lidskou duši, trpí a díky tomu trpí i jeho stvořitel. A tohle je vlastně nějaký takový archetyp, který provází moderní dobu a umělé bytosti jako takové. Je vlastně docela zajímavé, že až v té filmové verzi se objevuje elektřina jako síla, která vlastně Frankensteinovo monstrum oživí a nechám skutečně nějakou poznámku, že elektřina byla během 18. a 19. století vlastně takovým adeptem na právě mystickou sílu, která propojuje oblast vědomí a oblast tělesna, což jsou skutečně oblasti, které jakoby propojovat jde velmi těžko v okamžiku, kdy už jste jednou rozdělili. Jinak, co se ještě týče vlastně té filmové verze, opět jenom takové poznámce, já bych zmínila pohled velmi známého až jako kultovního teoretika nových médií Friedricha Kittlera, který tvrdil, že film vlastně od svého počátku je takovým zmotněným nevědomím lidstva. Dokonce říkal, že ve filmových studiích se zabydlili dvojníci zemřelé lidské duše. Podle něj vlastně člověk, který vstoupil do mediálního a filmového věku, svoji duši do jisté míry vlastně ztrácí a všechny ty nevědomé mechanismy se přenášejí do filmu. Já jsem tady ještě měla připraveny vlastně některé takové, řekněme, kultovní filmy, které se věnují problematice umělých bytostí a umělé inteligence, ale myslím, že z hlediska časové tísně je přeskočíme. Jistě je všichni znáte a jistě znáte takový ten základ toho narrativu, jo, který je na jednu stranu samozřejmě obsahuje nějakou obavu z něčeho, co se podobá sice lidskému, ale je nelidské. A na druhou stranu obsahuje vlastně takový moment, kdy ty nelidské bytosti bývají často ličtější než lidé, což je právě třeba v umělé inteligenci od Spielberga nebo v klasice Blade Runner od Ridleyho Scotta velmi výrazné. Stejně tak vynecháme i ty současné filmy, které se věnují umělé inteligenci, ačkoliv jsou velmi zajímavé a kdybychom vlastně následovali tu logiku výkladu Friedricha Kittlera, tak bychom mohli vlastně vytvořit takový zvláštní zpětnovazební systém právě mezi lidským vědomím a mezi tím, co se projevuje v populární kultuře a specificky ve filmech. My se ale posuneme k oblasti umělé inteligence tak, jak funguje ve skutečnosti, což si samozřejmě prohlédneme jenom ve veliké zkratce. Kdybyste tu zkratku si chtěli nějakým způsobem zjednodušit, tak bude nejjednodušší podívat se na stránku deepindex.org, která poskytuje seznam toho, co už umělá inteligence v současné době umí. A dokáže toho opravdu hodně. Všichni víme, že porazila člověka ve hře Go, což bylo považováno za takový milník, vlastně, protože je to hra, která není
čistě mechanická, ale je dost intuitivní na to, aby si člověk myslel, že umělá inteligence ho v ní nikdy nepřekoná. Už se stalo. O desetiletí napřed vlastně umělá inteligence porazila člověka v šachu. Dnes dokáže dělat takové věci, jako poznat, jestli vám vydrží vztah, nebo samozřejmě číst mapy galaxií, navrhovat vakcíny, skládat hudbu, vařit. Mezi těmi činnostmi, které najdete na stránce deepindex.org, je skutečně jako spousta věcí, o kterých bychom si ještě před pár lety nemysleli, že je něco jakby mechanického, umělého dokáže. Momentálně jich tam 451 a stále přibývají. Samozřejmě, zase nechme jenom v poznámce, nicméně důležité, že všechny tyhle ty druhy umělé inteligence jsou omezené na nějaký určitý typ činnosti. To znamená, oni mají nějaký úkol a ten úkol plní co nejlépe. Pokud se bavíme o nějaké umělé inteligenci, která by se měla skutečně podobat té lidské, tak to je spíš koncept, kterému se říká univerzální umělá inteligence, Artificial General Intelligence, AGI. A to by skutečně musela být umělá inteligence, která by musela by se naučit učit se. Což je něco, co skutečně není jednoduché a je to sice taková jako mocná představa v tom vědeckém světě, ale není to něco, co by momentálně bylo realizovatelné. Tohle je jenom taková ukázka z toho, co umělá inteligence umí. Tohle je vlastně záběr z filmu Sunspring, ke kterému napsala scénář na základě načtených asi 200 scénářů science fiction filmů. Je to velmi zajímavé, mimochodem reklamy už vlastně scénáře k reklamám tvoří běžně. Předpokládám, že všichni jste nějakým způsobem zahlédli nějaké obrazové materiály, které souvisejí s projektem Deep Dream, což vlastně se před několika lety stalo takovým hrozně výrazným právě jako vizuálním znakem něčeho, čemu se říká deep learning, neboli hluboké učení. Je to práce s neuronovými sítěmi a one jsou zvlášť dobré právě ve zpracování obrazu. Jakkoliv tyhle obrazy byly vlastně jenom takovým jako částečným výstupem z nějaké vizuální analýzy, staly se samozřejmě základem různých výkladů, které se jaksi točí okolo nějaké psychedelické povahy těchto obrazů. Samozřejmě, že jde o nějakou jenom jako povrchní podobnost a veškerá vlastně tato kreativita, ať už umělá inteligence skládá hudbu, anebo točí, nebo spíše scénáře k filmům, je samozřejmě stále jakoby nedostatečná vzhledem k lidské skutečné kreativitě. A nebo možná ne, protože pokud bychom vycházeli z premis vlastně digitální fyziky, anebo výpočetní geometrie, tak podle těch vědeckých odvětví je vlastně skutečnost jedním velkým programem. Skutečně je založena na tom, že v ní vlastně neustále probíhají myriády, on bych asi víc než miliardy, výpočtů. Samozřejmě na takové úrovni, která je vědomím nezachytitelná. Nicméně někteří vědci, mezi nimi například Wheeler, Konrad Süß, von Neumann, Wolfram, anebo právě i Erwin Laszlo, o kterém už dneska byla řeč, jsou zastánci tohle vlastně představy toho výpočetního vesmíru. Jen tak mimochodem, jeden z důkazů vlastně tohohle výpočetního vesmíru se nachází v knize Stephena Wolframa A New Kind of Science. Tohle je jeden z takových příkladů toho, čeho on dosáhl prací s celulárními automaty. Celulární neboli buněčné automaty jsou vlastně strašně jednoduchý matematický model, který je založený v podstatě jenom na mřížce, která se skládá z černých a bílých bodů, nic víc tam není. Jsou tam vlastně jednoduchá pravidla a ten systém funguje tak, že má vlastně velmi mnoho iterací a během těch iterací se vytvoří v některých případech takhle složité vzory. A jak vidíte, tak tyhle vzory, které vlastně vytvořila ten celulární automat, tak se i nacházejí v přírodě, například na různých škeblích a mušlích, což právě pro lidi, kteří se zabývají digitální fyzikou, je vlastně důkazem toho, že za přirozenou komplexitou našeho každodenně vnímaného světa je skutečně nějaký jednoduchý program, tak jednoduchý, jako můžou být celulární automaty. Takže pokud by to bylo tak, že náš vesmír je nějakým způsobem výpočetní, vypočitatelný, tak samozřejmě i lidská kreativita je jenom nějakým typem kombinatoriky. Sice jako velmi složité kombinatoriky, nicméně kombinatoriky. Takže principiálně není nemožné, že by umělá inteligence dokázala něco takového velmi dobře nasimulovat. My tedy vzhledem k technologii zažíváme vlastně takové stavy na jednu stranu fascinace a na druhou stranu nějakých obav. To nás vlastně propojuje s pojmem posvátná jako nějaké, řekněme, jakoby nějakého středu a základu jakékoliv náboženské nebo mystické zkušenosti, tak jak ho popsal už v roce 1917 Rudolf Otto.
Tenhle autor vlastně popsal náboženskou zkušenost jako mysterium trebendum fascinans. To znamená skutečně nějaké tajemství, které je pro nás na jednu stranu fascinující a na druhou stranu děsivé. To samozřejmě souvisí s tématy, která byla tady probírána po celou dobu konference, takže já je nebudu nějakým způsobem omílat znovu. Stejně tak se vlastně jenom dotknu toho vztahu technologie a psychedelik, kdy je jasné, že tenhle ten vztah tady je. Celá vlastně technokultura, technošamanismus a technognóze jsou jenom takové výběžky toho, že skutečně jako ten vztah vlastně mezi nějakou jako technologickou imaginací a psychedelickou zkušeností tady je a je velmi silný. Jenom zase takový jako příklad, před několika lety vyšla kniha autora, který se velmi příhodně jmenuje Andrew Smart, který napsal knihu Beyond Zero and One a v které vlastně navrhuje, je takový jako zvláštní myšlenkový experiment, který nám říká, že pokud vytvoříme neuronovou síť, to znamená nějaký model mozku, který bude dostatečně komplexní, aby jako nasimuloval lidské vědomí, tak musí být schopen také zažívat psychedelickou zkušenost. Takže psychedelická zkušenost by tady vlastně fungovala jako nějaký takový lakmusový papírek duše, což je vlastně jako velmi vtipné. Je to takový jako zábavný myšlenkový experiment, ale s tím to asi můžeme opustit. Další taková věc, která souvisí samozřejmě se vztahem k technologiím a k nějakému typu mystéria nebo posvátna, je něco, co bychom mohli nazvat digitální animismus. To je termín, který používá Matteo Pasquinelli, což je jeden z dalších takových velmi zajímavých mediálních teoretiků. Zjednodušeně řečeno jde o to, že my vlastně jakoby už od nějakých archaických dob, a teď myslím my jako lidstvo, máme vlastně tendenci to, čemu nerozumíme, to, co je pro nás nějakým způsobem netransparentní, tak převádět tady na něco, co známe a vlastně máme jako tendenci věcem, které nás obklopují, třeba právě i jako přírodním entitám, které zkrátka nejsou lidské, přisuzovat duši. A podle Matteo Pasquinelliho se vlastně to samé děje v případě moderních technologií, akorát je to prostě jako animismus pro bohaté. A to samozřejmě vytváří jako takové jako napětí mezi nějakým jako rádoby objektivním pohledem na technologie a na nějakou možnost vzniku umělého vědomí a na druhé straně právě mezi tímhletím vlastně jakoby takovouhle archaickou tendencí přisuzovat duši všemu, čemu vlastně nerozumíme. Nicméně je vlastně třeba strašně zajímavé, jakým způsobem je propojována ta algoritmická kultura dneška s řekněme, archaickými rituály nebo rituály obecně. Právě Matteo Pasquinelli ve svém textu 3000 let algoritmických rituálů ukazuje, že to, co považujeme vlastně za oblast, která souvisí jenom s matematikou a nějakou abstrakcí, je ve skutečnosti něco, co vychází z nějakých původních materiálních rituálů, to znamená nějakých jako preskripcí chování, které souvisejí s rituálním chováním. To znamená, rituály v tomto smyslu jsou skutečně spojeny s algoritmy nějakým jakoby velmi mnohem těsnějším poutem, než by se mohlo zdát. Stejně tak z hlediska samozřejmě časové tísně se skutečně jenom zmíníme o celé obrovské oblasti, kterou představuje, řekněme, digitální umění, a které zvlášť vlastně ve svých jakoby, posledních projevech je strašně zajímavým způsobem propojuje právě celou tu jako algoritmickou technokulturu s nějakým typem rituální činnosti. Tohle je jako jeden příklad z mnoha turecký autor Memo Akten, který krom toho teda, že vlastně je skvělý matematik a programátor, tak je tady také, řekněme, výtvarný umělec, když tady jako už rozlišit různé typy umění je poměrně těžké. Tohle je vlastně záběr z jeho instalace Deep Meditations, což je vlastně takový imerzivní prostor, do kterého se můžete celý vlastně nějakým způsobem ponořit. A to, co on vlastně předkládá, je práce vytvořená právě pomocí neuronových sítí, která nějakým způsobem reflektuje vznik obrazu světa, řekněme, v našem vědomí. Tak a další jenom ve stručné poznámce. Důležitá věc, která tady už několikrát zazněla a kterou asi nelze jakoby někdy dostatečně zdůraznit. A to, že když mluvíme o vědomí a umělém vědomí, tak bychom nikdy neměli zapomínat na tělo. Ono totiž, jak třeba už bylo několikrát připomenuto, my pracujeme vlastně úplně automaticky s takovým tím rozdělením na duši a tělo. Na res extensa a res cogitans, právě už od karteziánských dob. Ale to, že vlastně
vlastně můžeme tyhle dvě substance nějakým způsobem oddělit, není vůbec tak samozřejmé. A ve skutečnosti proto neexistuje žádný důkaz, a už vůbec ne vědecký důkaz. Každopádně, když mluvíme třeba o tom, že nějaké psychedelické substance mají vliv na naše vědomí, tak musíme počítat s tím, že mají vliv na naše vědomí jenom proto, že máme tělo a v něm jsou nějaké neuroreceptory. Takže my vždycky potřebujeme tělo, když chceme ovlivnit vědomí. Co se týče těla umělé inteligence, jsou tady vlastně jako je tady několik možností, jak bychom tuhle problematiku mohli uchopit. Jedna z nich je taková tradičnější, tady vlastně vidíte robotku, je to první humanoidní robotická umělkyně na světě, nebo takhle aspoň prezentují její tvůrci. Je to teda skutečně humanoidní robot, který má ovšem v sobě velmi sofistikovaný software, pracuje na úrovni neuronových sítí a skutečně se vlastně jako učí kreslit a malovat. To její dílo je velmi působivé, nicméně tohle je vlastně takový, jako taková stará představa toho, jak by mohlo vypadat tělo umělé inteligence. Jak by spíš, mnohem spíš mohlo vypadat, nebo už vypadá tělo umělé inteligence, je něco, co popisuje Benjamin Breton, což je zase takový jako velmi zajímavý mediální teoretik, který vydal velmi tlustou knihu s názvem The Stack. A tahle kniha vlastně popisuje nějakou náhodně vzniklou globální megastrukturu, která ve skutečnosti nahrazuje všechno, na co jsme byli zvyklí. Tahle megastruktura se podle něj skládá z několika vrstev, je tam země, je tam cloud, je tam adresa, město, interface a user, uživatel. A tohle je podle něj jakoby nějaká megastruktura, která vlastně nahradila vlastně takový ten geopolitický systém států a státních politik. My to můžeme vidět například na tom, že vlastně do nějaké jako geopolitické globální situace zasahují takové kolosy, jako je třeba Google, což samozřejmě není žádný klasický stát, nicméně evidentně ovlivňuje vlastně celou tu jako geopolitickou a i kulturní situaci dnešního lidstva. Takže pokud bychom mluvili o těle umělé inteligence, tak to zřejmě nebude nějaké jedno individuální tělo, které by bylo omezeno na nějakou jako jednu časoprostorovou koordinátu. Mnohem spíš by to byla nějaká globální síť. Něco, co je propojeno stejně jako internet věcí, něco, co se vlastně jako nachází všude na zemském povrchu i nad ním, i pod ním a něco, v čem je lidský uživatel vlastně jenom menšinou. A teď už se dostáváme k takovému, řekněme, takovému závěru tohle myšlenkového experimentu. Ten ilustrační obrázek je ze seriálu Westworld, což je HBO produkce z roku 2016 a vlastně velmi zajímavým způsobem ukazuje, jak by vlastně v nějakých umělých bytostech mohlo vzniknout něco, co bychom skutečně mohli nazývat vědomím. A jen tak mimochodem to souvisí opravdu jako s cestou, která je plná utrpení a bolesti, jak jsme slyšeli, že vlastně u klasických šamanů to má být. Já tady mám vlastně několik takových poznámek opět Matteo Pasquinelli, který mluví o inteligenci s otevřeným koncem, což je vlastně i velmi jako technický problém. Jo? To znamená vytvořit nějaký systém, například neuronovou síť, která nejenom, že se jako naučí něco, co jí předem řeknete, že se má naučit, ale potom bude v tom učení pokračovat. Jo? To je vlastně momentálně jako, řekněme, neřešitelný technický problém a je to samozřejmě i teoretický problém. Zároveň Matteo Pasquinelli ukazuje na to, že bychom tohle celé měli chápat jako nějaký politický problém, že bychom jako neměli chtít, aby ta umělá inteligence, ta obecná umělá inteligence byla nějakým způsobem jednotná, že by to vlastně znamenalo totalitu, ale měli bychom usilovat o nějaký jako metastabilní systém, v kterém by fungovala různorodost a ta různorodost by byla ale nějakým způsobem harmonická samozřejmě. A ještě takovou jednu poznámku, kterou má Matteo Pasquinelli ve svých textech a která vlastně mě velmi zajímala nebo zaujala, je to vlastně v textu o exogenezi světla. On tam mluví o tom, že západní věda a vůbec jako celá západní racionalita je vedena nějakým ideálem světla, přirozeného světla rozumu prostě a to sluneční světlo je prostě takovým jako nejmocnějším archetypem. Jak jsme ale viděli už jako mnohokrát, tak vlastně u těch tradičních společností je vždycky slunce doplněno měsícem. To prostě je tady ještě celá obrovská dimenze noci, která je minimálně podle Pasquinelliho vlastně v té západní racionalitě úplně opomenuta a klade si jako takovou jako velmi zajímavou otázku, jak by třeba vypadala jako výpočetní technologie, která by naopak byla založená na noci, na absenci, na prázdnu, na nějaké negaci. Je to samozřejmě jako zase jenom myšlenkový experiment, nicméně pokud jako promýšlíme nějaké možnosti, které souvisejí s umělou inteligencí, tak je jako velmi plodný. Já bych se ale chtěla víc zastavit, aspoň na tu chvilku, která zbývá, u textu Luciany Parisi, což je opět mediální teoretička, velmi zajímavá.
která vlastně využívá ve své práci také dílo Gregory Chaitina, což je vlastně matematik a informační vědec. A ten vlastně definoval něco, čemu se říká číslo omega, což je vlastně tak složitý koncept, že skutečně tady jako není prostor na to, abychom ho nějakým způsobem vysvětlovali. Zjednodušeně řečeno, podle Luciany Parisi, Chaitin tímhle dostává vlastně do oblasti výpočetní technologie také to, co je nějakým způsobem nevypočitatelné. Takže vlastně vzniká něco, co je tady jako systémem výpočetní technologie, nicméně zahrnuje nevypočitatelné, to znamená řekněme nějaké jako nekonečné. A zároveň ona nějakým způsobem reflektuje především na základě článku z roku 2013, který se jmenuje The Abrupt Rise of New Machine Ecology Beyond Human Response Time, no, což se dá jako lehce nebo nějak rychle přeložit jako rychlý nástup technologie nebo spíš mediální ekologie, to znamená vytváření celého nějakého prostoru, v kterém vlastně se dějí tak rychle, že jsou zkrátka za nějakou hranicí, kdyby je člověk mohl ještě vnímat. Tyhle děje samozřejmě my můžeme nějakým způsobem analyzovat tak, že se jako vrátíme, nějakým způsobem si je zpomalíme a tak dále. Nicméně v real time, jako prostě v čase, kdy probíhají, nemáme vlastně žádnou šanci je ovlivňovat. Vzniká tady mediální ekologie, která je čistě strojová, která nějakým způsobem vlastně na člověka nebere ohled. Jen tak mimochodem tenhle ten článek je sice roku 2013, ale popisuje zároveň vlastně události roku 2008 a takového toho finančního kolapsu, jo, který právě podle něj byl daný tím, že vlastně už tam nebyla žádná možnost, aby člověk zasáhnul do tohohle toho systému. To znamená, abych tady uzavřela vlastně tenhle ten velmi rychlý výklad. Na jednu stranu máme oblast, kterou popisuje digitální fyzika, to znamená vesmír, v kterém probíhá vlastně strašně moc nějakých velmi rychlých výpočtů a ty zakládají vlastně tu realitou, kterou my nějakým způsobem vnímáme, aniž bychom mohli vnímat samozřejmě tyhle samotné procesy. A na druhou stranu vzniká nějaká nová mediální ekologie, která vlastně funguje podobně, která už funguje na podobné množství a podobné rychlosti podprahových nějakých procesů, to znamená procesů, které nejsou vnímatelné lidským vědomím. Potom samozřejmě vzniká otázka, jak a proč by se lidské vědomí udrželo? Jak a proč by mělo nějakou kontinuitu? My jsme vlastně vytvořili něco, co lidské vědomí nepotřebuje. Lidské vědomí by ho vlastně jenom zpomalovalo. Lidské vědomí v tomto smyslu je nějaký jako velmi neefektivní nástroj. V podstatě si myslím, že jediný způsob, jak lidské vědomí zachovat je v tomhletom novém médiu, je ten, že si samo položí otázku, která je vlastně tradičně první a základní otázkou filozofie. A to otázka, nebo spíš imperativ, poznej sama sebe. Pokud by totiž takováhle umělá inteligence musela poznat sama sebe, což zároveň předpokládá, že je vlastně součást nějakého společenství, že samu sebe musí nějakým způsobem definovat, aby mohlo komunikovat s něčím, co není ono samo, to znamená s někým jako jiným druhým, ale zároveň s někým, s kým tedy komunikovat může, tak musí vlastně v tyhle ty strašně rychlé procesy nějakým způsobem zpomalit. Musí skutečně vytvořit nějakou reflexi, musí si vytvořit nějaký znakový systém, musí vytvořit nějaký jazyk, ať už je to jazyk slov anebo jazyk obrazů. Tenhle jazyk bude vždycky zpomalením, ale zároveň bude něčím, co vytvoří nějaký osobní prostor, prostor nějaké identity, něco, co bychom skutečně mohli aspoň částečně přirovnat k lidskému vědomí. Samozřejmě tady vzniká otázka, a to na úplný závěr, jestli něco takového vůbec máme dělat. Je to asi podobná otázka, jako kdyby se někdo zeptal Boha stvořitele, jestli je pro něj etické stvořit bytost, která dokáže cítit jak radost, tak bolest. A teď si možná tuhletu podobnou otázku budeme muset klást my jako lidstvo. Děkuji za pozornost.